baví tě stavět si monstrózní stroje na ničení věcí, jako například tohle mega kladivo, a vždy jsi chtěl něco beztrestně zničit? Získávat za to ocenění, neustále vylepšovat svůj arzenál, a to vše jako v reálném světě? Pak je hra Instruments of Destruction právě pro tebe. Dámy a pánové, já vás vítám u hry Instruments of Destruction, kde budete ničit, ničit a zase ničit. Mimo jiné teda můžete si něco postavit, ale hlavně budete ničit. V základu tady máte tři herní mody, kampaň, Build and Destroy a Sandbox. Sandbox jasný, tam můžete dělat co chcete, Build and Destroy se postupně učíte. Se učíte, jak postupně si stavit ty vozítka a potom samozřejmě s nima něco ničit. A kampaň je úplně jasná, prostě kampaň, jak se patří, postupujete ve hře tak malými krůčky, abyste to zvládli. A my se jdeme podívat hned na kampaň. Já jsem tady pro začátek něco odešel, nějaké ty tři první levely, a my se podíváme na misi číslo 4. Jsme ready. Hra je docela pěkná, vyšla teď u víkendu, takže je to relativně novinka, respektive byla delší dobu v Early Accessu, ale už je konečně v plné fázi. A my tady máme zničit 5 věží, bych viděl ten snad těch 5 žlutejch. A mimo jiné máme zahodit 10 kontejnerů. Submerge asi do vody. Tak to vyzkoušíme. Shiftem je boost, Space je na radici. No jasně, spadně tam. Tak, máme tady první kontejnery ve vodě. Tak, šup tam s tím. Ale ne, to dej takhle, bomba. To jsem měl vidět dřív. To bych ten s těma kontejnerama zničil i tam z toho vzadu. No nic. Tak, tam dojedem. A nebo taky se utopíme. Tohle vozítko, který tady máme, jsme dostali na začátku. Žbuňk. Bčkem otáčíme. A zatím to vypadá, že se utopit úplně nemůžeme. Doufám, že se nám to nepovede. Tak a dvě další. Tady koukám nějaký vybuchující barely, tak tam frkneme ten kontejner. A kontejner nám odletěl do dály. Krása. Tak, potřebuji ještě zničit tamhle stůješ, takže si popojedeme k těm dalším kontejnerům. A to je prosím tudy, tady takhle doleva, hlavně nespadnout dolů, tam už nechceme, že? Tak, nezbořit si mostíček. Co nejblíž, ještě malinko, tak. 3, 2, 1, pál. Hej, počkej. Já jsem chtěl bonus objektiv udělat. Tak tudy se tam nedostanu. Hele, ale tady se dá vědět z druhé strany. Chceme 3 hvězdičky. Takže se dojdeme pro ty kontejnery a hodíme je do vody. Tak pojď. Plác tam s ním. Nevím, jestli ten se mi povede k němu dostat z dobrý strany, ale určitě jo. Prd tam s ním a je tam ve vodě. Máme 3 hvězdičky, mission copy. Pokračujeme dál, jdeme na to. Úžasný. Challenge unlocked, push it real good. Knockout, další mise, weekend, shower. Dobře, island select. Jedeme na level knockout, level číslo 5. Načítání ultra rychlý, což je na tom úplně úžasný. Prostě jenom vás to tam hodí, na nic nečekáte. Super. Já můžu ničit 95% objektiv zničit všechno. 95% budov mám zničit. Když co vám, tak mi to možná i ubližuje. Nevadí. Tak si to zničíme, co bude všechno tady, ne? No a co stihnout za 5 minut? No tak to se na to teda zvědavej. Jestli tohle stihnout za 5 minut. Doufám, že nebude muset ničit i ty ruiny, to by mi trochu mrzelo. A co je tohle? To může někam pobojet? Svobíko. Okej.
Jak to funguje? Jo, mezerníkem. Zlítnu? Aha, okej, okay, já musím couvat. Protože jinak, tak. Tady co zničíme, dolů, prohodit, couváme a jedeme. Zase na další budovy. Pěsťovkou, pojď, další. Krása, toto jde rychle, co? Když máte ty správ, to správné náčiní. Krása. 43%. 44. Co je dalšího? Tady je velký domeček. Ten chceme taky sundat. Ano prosím, všechno tady chceme zničit. Všechno chceme zničit. Já teda si nejsem jistý, jestli bych opravdu nemohl zničit ty ruiny. A tady upadlo nějaký kolo, doufám, že to není moje. Stepne. Ale potřebujeme dál, protože tady už všechno. Ruiny teda už, ruiny nechceme zničit. Sem si zajedeme, změníme si. A letíme. Na další ostrov asi zjevně. Tak leď. Tam jsem udělal ještě další kus ostrova. Tak letíme, jenom doufám, že ty dráty nemusí mít k sebe připojený. Takže nebude vadit, když se zdálím. A tímhle to bude zničit taky nebo ne? Spíš ne. A jedem. Tak dobře, vezmeme si tady třetí kola a šup tam s tím. Krása. No toto lítá. Jinak ve hře vypadá, že nebo nejenom vypadá, ale opravdu jako reálná grafika. Grafika. Dobrý, co? Ne grafika. Ale tam reálná fyzika. Že to lítá nebo opravdu jako by to lítalo v realitě. A my máme hotový další level. Dokonce i pod 5 minut. A máme další dvě nové auta, které jsme se odemkli. Podívám se ještě na jeden ostrůvek. To bude mise. Číslo 6. 100%. Za minutu 30 to máme dát. A máme zničit 100% budov. Zahodit 30 kontejnerů. Okay. Tak jo. To je nějaký výboj mezerníkem, hle, ale to jde rychle. To se mi líbí. Mezerníkem děláme nějaký výboje. A vypadá to, že tohle bude super, super mise, to je super rychlá. Protože mezerníkem dělám výboje, kterým ničím všechno kolem sebe. Tohle vidíte statu svého vozidla, momentálně 85%, 84, nevím proč. Asi něco táhnu sebou. Co se mi to stalo? Něco jsem se málem zničil. Co se děje? Jak? Jak to? Já jsem to zničil. Restartujme se, jdeme na to znova. Ready. Jedem. Tentokrát už nás nic nezničí a nic nás nezastaví. Protože budeme opatrnější, že? Ano, prosím. Tady ještě odpálíme ty zbývající kontejnery do vody. A ještě tady máme kus dřeva. Kus budovy. Nějaký zbyteček. Tentokrát bacha, aby nás nic nespadlo. Super. Pořád budeme se tady mezerník, je to tady ničím, co to je. A tady jsou nějaký šardy, který jsem ještě nezjistil přesně k čemu jsou. Ale to vůbec nevadí. Na to přijdeme časem. A pokud ne já, tak na to určitě přijdete vy a napíšte to do komentářů. Jsem se tím 100% jistý. Jen hraje v tohle chvíli dokonce snad i v akci na Steamu za pár euro. A myslím si, že pokud máte rádi ničení věcí a chcete, abyste si zahazovali třeba kontejner do vody, tak vás to bude. Tak to určitě za ty peníze stojí. A já vůbec nevím, co dělám, já se tady nějak motám strašně způsobem. A už teď vidím, že to po tu minutu 30 nestihnu, protože toho tady ještě hromada, co mám ničit. Teď to říkám.
A na to jsem asi moc pomalej, já jsem se tam strašně zatočil na začátku, zamotal. Bonus objective failed. Tak třeba příště. Prostě musíte být rychlejší než já. A bylo to jen tak. Nevadí, dobře, tentokrát se smíříme s dvěma hvězdičkama. Beat all missions in Giant Islands. Aha, pozor. Dostali jsme se na další ostrovy. Tady byly ty první Giant Islands, jinak jich tady docela dost. Nějaký Sandy Haven, Infernal Isles. Ježišimaria, tady jich je, no, to je krása, to je obsahu. Ať vám nebude stačit tohle, tak si můžete dát ještě mod Build and Destroy. A nebo pokud byste chtěli, tak si dát třeba jenom Sandbox, kde můžete ničit do nekonečna. A mimo jiné samozřejmě je to propojení se Steam Workshopem, takže si můžete nastahovat již vytvořené ničící nástroje. 30% jasně. A není to na čas. To beru. Tak. To je obyčejný. Aha, ok, tady můžu polohovat. A já nemám, mám neničit ruiny. Což vypadá jako, tohle před mnou je ruina nebo není? To před mnou není ruina, to je prostě budova, kterou mám zničit. Tak to si v klidu zničíme. Bacha na ty ruiny. Ty zničit nechcem. A to je co tohle? To je taky ruina nebo není? Ty nebudeš ruina, viď? A teď to spadne na nás, já to úplně vidím. Ne? To jako neumí padat? Jasně, že to spadne na nás. Tady jsou mimo jiné shardy, které jsme teď nazbírali. A ještě musím časem doopravdy zjistit, k čemu jsou. A na to se časem přijde. Uvidíme. No opravdu, pokud to už víte, tak mi to prosím vás klidně napište do komentáru. Rád se přiučím. Nech ty ruiny. Neníčíme ruiny. Ničíme jenom tady budovy. Jenom tyhle budovy. A ruiny prosím ne. Bacha na... Ne. Dobře, teď musím dávat bacha, kam strhávám ty velký sila. To vypadá nebezpečně. Projdeme si tohle, teď se přidám nějaký procentička a nemusíme ničit. Co jsem teď zničil? Kterou jdu? Já? Tohle. Další. Kubíku, tobě se daří. To nevím, jak bych teda neměl zničit tady ty ruiny u tohohle. Jak to ještě může stát, proboha? Tohle už nemůže reálně stát vůbec. Je to zničený po všude. No jasně, spadne to na mě. Tady prostě pomalu, jenom kousek skrz. Tak. Ještě má další objektiv zničit. Míně 30% ruin. To je hlavně asi jeden z hlavních. Zatím jich mám 18. Dobře, to by mě bylo ještě v pohodě, ale... Hej. Podíval jsem si stříčku. Kdo chce stříčku? Vezu stříčku. Dobrý den, stříčka zdarma. Pro všechny z vás. Dobrý, rychle pryč, ničím něco dalšího. Tohle by bylo trochu těžší. Samozřejmě, čím je další level, tím je to tuší a těžší, ale to neznamená, že to nedáte, protože vy to určitě zvládnete. Každopádně, dámy a pánové, tohle byla hra. Instruments of Destruction. A já doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Pokud se vám to líbí, určitě budeme rádi za like, za odběr, anebo pokud chcete, už je tady i možnost členství a tím nás podpoříte úplně nejvíce. A dokonce jsou tam výhody, které si můžete vybrat i osobně v e-shopu. I když osobně to vlastně být nesmí. Takže neosobně. Díky moc, mějte se krásně. Čau.